V sobotu 9. března pořádali služby Boskovice v zámeckém skleníku pátý ples sportovců. Stalo se již tradicí, že na tomto plese jsou vyhlašováni nejlepší sportovci Boskovic za uplynulý rok. Starosta Jaroslav Dohnálek a ředitel pořádajících služeb Boskovice Milan Stria předali ceny těmto nominovaným. V kategorii jednotlivci Patrik Šebek inline hokej, Andrea Husovská plavání, Vlastimil Hebelka golf, Petr Mareček spírání a Lukáš Vorlický kopaná. Vážím si toho, že tady můžu být znovu mezi vyhlášenými a je to pro mě velká motivace pro další práci. Těch loňských úspěchů, kterého ty si ceníš nejvíce? Nejvíce asi vážím té účasti na olympiádě v Turecku a účasti na mistrovství světa. Ale jak se dá 20krát překonat český rekord? No, jak trénuji 5krát týdně a stojí to hodně sil. No. V kategorii družstev byly oceněny tyto kolektivy. Starší dorost FC Boskovice, kopaná, kadetky TE Minerva Boskovice, volejbal a TE Sokol Sádros, malá kopaná. Zuzko, já bych se zeptal, jaká cesta vedla k tomu loňskému úspěchu? Tak nejdříve jsme se v roce 2010 až 2011 umístili na prvním místě v krajském přeboru Žaček, kde jsme vlastně postoupili do republikového kola a tam jsme se umístili jako sedmí z celé republiky. A minulý rok jsme vyhráli krajský přebor kadetek a postoupili jsme do baráže, kde jsme skončili, myslím, že šestí. Nejlepšími trenéry za rok 2012 byli vyhlášeni Karel Dvořák fotbal a Michal Meluzín volejbal. Co je potřeba udělat pro to, abyste se stali nejlepším trenérem města Boskovice? No tak v první řadě je potřeba mít hlavně dobrý zázemí, dobrý kolektiv, který se nám podařilo udělat už v těch žákyních. A hlavně mi teda pomáhá taky druhý trenér Honza Zemánek, který pomáhá na trénincích, protože sám jako úplně sám to dělat nejde. Co vy a sportovní hala v Boskovicích? No, čekáme na to jako na smilování, samozřejmě jako všichni, já nevím, basketbalisti, volejbalisti, všichni, že jo, protože my hrajeme domácí zápasy tu ligu Věžďárné, což vlastně pro nás není vůbec žádná výhoda. Je to dojíždění sice jenom tady 10 km, ale jsme na tom úplně stejně jako ti soupeři, kteří přijedou. Třeba z toho Rožnova, že? Já řeknu na rovinu, že by se mě líbila, by se mě hala v Července, že to je krásný sportovní areál, ale zase na druhou stranu je pravda, že by třeba do těch 2 hodin odpoledne byla úplně prázdná ta hala, že školy by tam těžko chodili. Takže radši ať je využita, ať se to nějak trošku vyplácí tomu městu, ale hlavně už aby stála, aby začalo něco fungovat, už se o toho strašně kolem toho mluví a ještě pořád nic není hotovýho, že jo. Do sportovní síně slávy města Boskovice za rok 2012 byl uveden in memoriam pan Adolf Borek, dlouholetý hráč, trenér a funkcionář fotbalového oddílu TE Minerva Boskovice. Cenu z rukou starosty převzal jeho syn Václav Borek. Pane starosto, jaký význam má pro město vyhlašování nejlepších sportovců? Tak pro město spíš symbolicky, ale myslím, že to má význam pro ty sportovce a v tom smyslu, že předpokládám, že by to mělo být ocenění jejich umu, píle, a i ocenění toho, že dobře reprezentují město Boskovice. Máte to třeba i tak, že sportovní hala je ve městě opravdu potřebná? Tak já jsem o tom přesvědčen už dlouho, ale myslím si, že tak jak se někde, řekněme, mají vyvolávat ankety či něco, kdyby na plese sportovců byla anketa o sportovní halu, tak o její úspěch a o výsledek té ankety bych se v žádném případě neobával. Jako další sport byl Vlastimilem Hebelkou představen golf. Pane Hebelko, abych se vás nejdříve zeptal na vaše úspěchy, za které jste bylo ceněn. My jsme vlastně v rámci naší reprezentace odehráli zhruba 6 turnajů a skoro ze všech turnajů to bylo, řekněme, 2. až 3. místo. Myslím, 2 turnaje se nepodařily, ale bylo to 3. místo v Itálii, další bylo 2. místo v Dánsku, 3. místo ve Švédsku a 2. místo vlastně na mistrovství ČR tady v České republice. Pro BTV ze zámeckého skleníku Jaroslav Parma.